Hrajou dva tenisti a na oba sadíme hodně peněz v kurzu 21 na oba dva a to už ti lepší počtáři z diváku jako vědí, že to bude dost dobře fungovat. My vlastně na každý ten zápas uzavřeme někdy málo, někdy středně, někdy spoustu sázek na všechny různé strany, eventy a tak dále. A v ideální případě by to mělo skončit tak, že náš payout je, ať to dopadne, jak to dopadne, což se někdy děje, někdy neděje.